Dámy a pánové, já jsem Tomáš Kotulek a já vás vítám u nového videa. Ano, čtete správně. Dnes vám řeknu několik důvodů, proč jsem se rozhodl skončit s natáčením videí na YouTube definitivně. Toto bude tedy poslední video, jak jste již pochopili z tohoto názvu, protože neměl jsem takovou motivaci natáčet a hned vám řeknu proč. Počet videí, které jsem celkově vytvořil, bylo 30, plus 4 byly livestreamy. Za to jsem rád, že jsem tyto videa vydal, nestydím se za ně. A počet zhlédnutí k dnešnímu datu, což je 24., je celkově 11 700, což je určitě úžasné. A nečekal jsem to, že přesáhneme takovou hranici, to jen tak mezi námi, ale je to úžasné, že jsme překonali těch 10 000 zhlédnutí. Celkový počet odběratelů v době, kdy skončím, je 67, což je taky naprosto super, protože jak když jsem začínal natáčet, tak jsem neměl takové velké cíle. Moje nejlajkovanější video bylo volná klapka z fyziky. To mělo 31 lajků, což je naprosto neuvěřitelné. A zároveň je toto video i nejpopulárnější na mém kanále, protože také k 20. dubnu 2021 mělo 4969 zhlédnutí. Já jsem nepočítal, že nějaké video bude mít přes 1000, více jak 1000 zhlédnutí. A těchto videí jsem tady měl 4. Tyto videa mají více než 1000 zhlédnutí, což je naprosto super. Budu upřímný, na tomto kanále jsem začínal s fyzikou. Byl plán na tomto kanál natáčet fyziku, ale poté, když jsem zjistil, že nemůžu dělat videa z fyziky pravidelně, tak jsem se dokopal k tomu, že budu natáčet pravidelně i nějaký jiný obsah, než byla fyzika. A myslím si, že to byl zajímavý obsah, vás ze začátku bavil, mě také bavil, mě teda bavil celou dobu. A poté už postupně klesala sledovanost, to už jsme někde začátkem tohoto roku. Pravidelně jsem začal natáčet od října a začal jsem natáčet z jednoduchého důvodu, začal jsem natáčet kvůli distanční výuce. Protože když jsem byl v září poprvé na střední škole, netušil jsem, že budu někdy natáčet, protože bylo hrozně moc učiva, ale nejspíš to také bylo způsobeno distanční výukou, kterou jsem měl na základní škole, konec devítky. Když jsem se ale poté dokopal k tomu, že kvůli distanční výuce začnu dělat i něco produktivního, než jenom se učit a pak nic nedělat, tak jsem měl docela dobré dosahy, ale poté už mi začaly padat dosahy, už se bavíme o začátku tohoto roku. Videům postupně začaly klesat zhlédnutí. A i když jsem natočil něco zajímavého, co vy jste si třeba odsouhlasili, tak to stejně nemělo takový úspěch. Takže jsem se rozhodl, že ten obsah úplně změním, úplně ho překopu a začnu točit úplně něco nového. Jenže to, co jsem začal točit, tak také nemělo úspěch. A videa z fyziky už neměly cenu, protože proto jsem se rozhodl, že tento kanál ukončím a už na něm nevyjdou žádná videa. Samozřejmě ty videa nesmažu, ale zůstanou tam, ale už na něj je nebudu natáčet. Protože když si vezmete, že s tím posledním videem, co jsem teď dělal, hry o peníze, mělo za 24 hodin jedno jediné zhlédnutí, a s tímto videem jsem se dělal relativně dlouho, tak pak asi chápete, že to, co jsem se dělal s editem, se nepromítlo do počtu zhlédnutí. Takže pro mě ve finále nemá cenu,
editovat nějaká videa nebo dělat taková videa, která jsou náročná na edit, aby to pak zhlédl jeden člověk doteď, což je týden, nebo já to natáčím ve středu, tak má to 8 zhlédnutí a to nemá cenu, abych to dělal. To si to video můžu úplně v pohodě zeditovat a ukázat to svému nejbližšímu okolí, mé rodině, a bude to mít stejný dopad, možná ještě lepší. Takže jistě chápete, že nemám motivaci tvořit, a kdybyste se ptali, že jsem před chvílí řekl, že nemá cenu dělat editově náročná videa, tak proč nedělám něco lehkého na edit? Protože to prostě zkrátka nemá cenu. I ten lehký edit zabere nějakou dobu. Jestli jste někdy stříhali, tak víte. Ale potom, když se s tím dělám třeba 2 hodiny, plus se to pak ještě rendruje, tak to nemá cenu ani vydávat, když to pak ve finále zhlédnou 3 lidé za první 2 dny. Dřívější videa měly aspoň nějaký lepší zhlédnutí hned ze začátku. Ze začátku měly videa, dejme tomu, za první den 10 zhlédnutí, což mě naprosto stačilo. Ale když toto video má za první den 1 zhlédnutí a ty zhlédnutí postupně klesaly, 10 zhlédnutí už taky je jedno z těch horších u mě na kanále, tak to nemá prostě cenu. Takže nemám tu motivaci a to, co bych v budoucnu vydal, tak už by stejně asi nikdy nikdo neviděl. A děkuji vám všem, co jste mě provázeli cestu úplně od začátku. Děkuji vám všem, kdo jste patřili k mým úplně prvním odběratelům. A děkuji, celkově vám děkuji za tu cestu na YouTube. Byť byla poměrně krátká, tak vám za ní děkuji. 67 odběratelů jsem tedy nečekal. A děkuji všem 67 lidem, kteří se přihlásili k odběru. Měl jsem velké plány do budoucna, ale nevadí, je to moje rozhodnutí a já se za ním stojím. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto posledního videa. Doufám, že se vám líbilo nebo nelíbilo možná. Jestli chcete, můžete zde dát like, můžete zde dát dislike, můžete mi napsat komentář, co si o tom myslíte a co si obecně myslíte o té mé YouTube cestě. A jo, to bude všechno, takže já vám děkuji za všechna zhlédnutí na tomto kanále a zdravím a mějte se hezky a ahoj.